Ahoj, tady Hanka. Dneska se můžete podívat na to, jak jsem dělala ilustraci ke knize Noci běsů, kterou napsala česká autorka Kateřina Šardická. A snad se dostaneme i k tomu, zda je tahle kniha ten správný příběh na dobrou noc, nebo ne. Příběh se odehrává v zapadlý vesničce v pohraničí, kde se jede podle hodně starých zvyklostí. Uctívají se tam slovanští bohové, slaví se slovanské svátky, příběh přesně začíná při zimním slunovratu, tedy 21. prosince, nebo kolem 21. prosince, kdy se zapojuje velký oheň a v náboženství nebo přesvědčení téhle vesnice a jejich lidí je, že prostě v tuhle tu dobu mezi zimním slunovratem a koncem roku jsou vlastně nejblíž ty síly temna. A proto se zapaluje velká hranice, velký oheň, který musí celých 12 nocí hořet. No, ale něco se stane. Oheň zhasne a najednou se vrátí odnikud děti, který zmizeli před 12 lety. Vůbec se nepamatujou, kde byli, co se stalo, kdo je unesl, jestli někdo unesl, jestli odešli sami, jestli někde žili, co se dělo, vůbec nic nevědí. A celá vesnice, která samozřejmě je taky jako všichni tam lidi jedou podle těch starých zvyklostí, jsou nějak pověrčiví, věří na nějaký bytosti, na nějaký zase nevěří a na bohy, tak se s tím nějakým způsobem vypořádává. K tomu se děje spousta věcí, které normálním rozumem nedokážete vysvětlit. Hodně lidí je vyděšených už z toho, že zhasl ten oheň a že se něco děje. Děti, co se vrátili, podezřívá z nějakého spolčení s nějakýma těma divnýma bytostma nebo tak. A vznikají tam takový třecí plochy. Navíc uplynulo 12 let, takže se toho hodně změnilo. I když celá vesnice je vlastně zkostnatěla v názorech, postojích a rolích, třeba muž je hlava rodiny, nejdřív jí on, pak jedí všichni ostatní, jeho slovo platí, prostě nemůžete se proti němu stavět a tak, rozvody se skoro netolerujou. Když si někdo vzal sám život, tak se to taky netoleruje, pohřbí se za stěnou hřbitova, vlastně tam, kde se pohřbívají všichni sebevrazy. Okay. Ale i přes tyhle zkostnatělý názory a zkostnatělý řešení veškerých situací podle nějakých pravidel, které jsou vlastně určený i třeba nějakou tou radou starších, já už si nepamatuju, jak se to tam nazývalo, prostě máš tam nějaký starší, který určují, co teda se bude dělat, v co se bude věřit, kdo se bude uctívat, co se bude slavit. Tak i přesto se změnily třeba rodinný poměry jednotlivých dětí v těch rodinách. To je to, že někdo se rozvedl, někdo umřel, někdo odešel, někdo to dítě jakoby pohřbil, i bez toho, aby tam měli vlastně ty ostatky, aby našli ty těla, takže ho pohřbil a vlastně celou dobu se tvářili, že to dítě teda zemřelo a že už se nevrátí. Někdo zase doufal, že se to dítě vrátí. A i tohle to ovlivňuje ty jednotlivý postoje těch rodičů nebo těch rodin těm dětem, co zrovna přišli. No a celá vesnice je takovým tím divným způsobem fascinovaná z návratu dětí. Takový to mrazí mě z toho, docela se toho bojím, ale nemůžu odtrhnout oči a musím to fakt jako vidět, vědět, musím se na to dítě podívat, i když se ho třeba trošku bojím, protože prostě je to divný, když se po 12 letech vrátí děti, který si nic nepamatujou. To je děsně lidský. Dokážeme to pochopit, protože přesně proto my čteme horory, thrillery, koukáme se na děsivý filmy, na seriály, kde jsou lovci duchů a tak. Já teda nejsem velký čtenář hororů, ale naštěstí tohle není horor. Nemáš záč, Katko? No prostě, když si přečtete anotaci kdekoliv na internetu, tak je tam napsáno, že to je thriller. Což je vlastně dobře, protože kdyby to někdo marketil jako horor, tak já to asi potom úplně nešáhnu. Nejsem milovník hororový četby ani hororových filmů. Musím říct, že mě vážně chytla ta atmosféra, ta děsivá, plíživá atmosféra. Je tam zima, byla mi zima. Je tam tma, byla mi tma. Hele, hodně mi pomohlo, že jsem tu knížku četla v době, kdy už se jako brzo stmívalo. Myslím si, že fakt nejlepší by to bylo číst v období mezi tím zimním slunovratem a koncem roku, kdy opravdu je strašně brzo tma, už se začínají ty dny jakoby prodlužovat, ale jako pomalu, že jo? A když přijdete večer domů z práce, nebo ze školy, nebo odkud vlastně jdete, tak už je tma.
a vy před tím spaním si to čtete v té tmě a myslím si, že to nejvíc pomůže navodit tu atmosféru. A když máte ještě tak super sousedy jako já, který se třeba v 11 hodin večer rozhodnou zatloukat něco do zdi, tak máte jumpscare jak vyšitej, protože vy už jste naladěný, že jo? Vaši sousedi to nevěděli, ale pomohli. Výjimečně jsem si hodně představovala to místo, kde se celý děj odehrává. Zasadila jsem si ho do pohraničí Valašsko, Beskydy, přece jenom je tam hora Radegast, na který je socha boha Radegasta, slovanskýho boha, takže mi to tam strašně neskutečně sedělo, třeba se to odehrává jinde, ani ne v Čechách, ale mě se tam hodně jako zasadilo a moc se mi to líbilo. Měla jsem nějakou možnost děj někam zasadit a více s tím ztotožnit. Jako třeba u Mety, kdy fakt se to odehrávalo v Praze a já, jelikož jsem Pražák, tak jsem prostě znala ty místa. A nějak to pro mě bylo bližší. Čím pro mě ale kniha byla nejvíc blízká, nebo čím mě vlastně nejvíc dostala, je to, jak Astrid, jedna z hlavních hrdinek, měla spánkový paralýzy. Protože já sama jsem trpěla spánkovýma paralýzama a vím, co to je. A pro mě samotnou je to děsivý, spánková paralýza jako taková. Takže možná na mě měla trošku větší vliv ta kniha celkově, ačkoliv to není velký horor, tak i tenhle ten thriller na mě měl jako velký vliv i po psychické stránce, když jsem četla tuhletu knížku před spaním, tak jsem se trošku bála, aby se mi to po tom roce, kdy jsem zažila poslední spánkovou paralýzu, nevrátilo. Protože já jsem to vždycky měla spojený s nějakým stresem třeba, nebo prostě divně stráveným dnem, takže na mě to hodně působilo ten den předtím, než jsem šla spát a v noci se to třeba jako stalo. Často to u mě bylo nějaký pokračování noční můry, která se mi zdála a pak máte pocit, že se probudíte a že jste jako v bdělým stavu, ale najednou ta noční můra prostě třeba nějakým způsobem pokračuje v tom bdělým stavu. Ale vy se nemůžete hnout, nedokážete ovládat tělo, protože vaše mysl se jakoby probudila napůl a zároveň vlastně jako vaše tělo se ale nenastartovalo, takže vy se nemůžete pohnout, cítíte třeba tlak na hrudníku a tak. Takže v tomhletom jsem byla hodně s Astrid, nějak jsem jí chápala a nějak jsem se s ní dokázala hodně ztotožnit, i když třeba v jiných situacích v průběhu knihy jsem s ní tak moc nesouzněla, jako tady v tom. Takže se mě to jako hodně osobně dotklo, tahle ta kniha, ačkoliv jde o smyšlený příběh, doufejme, ačkoliv jde o smyšlený příběh, tak mě osobně zasáhla. Nutno ale říct, že občas se mi povedlo spánkovou paralýzu přežít i jakoby v pohodě, uvědomit si uprostřed spánkový paralýzy, že hej, to je vlastně ta spánková paralýza, nic se jako neděje, prostě teďka se snaž dýchat, ono to moc nejde, občas dýchá se vám hůř, tak trošku záchvaty paniky, když máte problém s dýcháním, tak je to dost podobný. A přečkat tu spánkovou paralýzu, než zase usnete a upadnete do toho hlubokého spánku nebo se probudíte. Ale občas se stane, že máte pocit, že už jste se jako probudili, že už je to jako za váma a ono ne. Ono je to pořád ta spánková paralýza a trvá to strašně dlouho. A tím bych se chtěla dostat k plynutí času ve spánku a v realitě, kdy vlastně i s tímhletím počítá autorka knihy, že vlastně ve spánku můžete odžít skoro celý život a zároveň jste vlastně spali několik hodin, anebo i obráceně. To, co mi v příběhu vadilo, je informace o tom, co teda děti v době toho, kdy byly pryč, jako dělali. Docela se mi líbilo a hezky na to upozornila autorka ve chvíli a ve scéně, kdy Astrid vlastně vyčítá svýmu kamarádovi, že používá nějaký slovo, který prostě v pěti sotva slyšel. Já si to slovo teďka nevybavím, takže jestli jste to četli už, tak mi napište do komentářů pod video, co je to za slovo a já budu moc ráda, že si takhle nějak jako vypomůžem navzájem. Ale doufala jsem, že když už je tady ta scéna, tak se do toho Katka jako víc ponoří. Že nám to víc dovysvětlí, jak to teda funguje, jak to, že děti, které zmizely ve 4 až 5 letech, mentálně dospěly na úroveň prostě 17-18 letých adolescentů, jestli měli nějaký jiný sociální vztahy a vazby než s dětma, který jsou stejně starý jako oni. Možná se to trošku dovysvětlilo tím, když se dozvíte, kde byli, ale myslím si, že ne zas tak. Můžeme si domyslet, že tam slýchali podobný nějaký slova, ale
význam asi úplně jako nemohli znát, mohli si ho jenom domýšlet, mohli ho vážně jenom slýchat, ale to je prostě domněnka, jakože smrt autora. Já jsem doufala, že nám to jako autorka prostě nařídí. Katko, prostě řekneš, takhle to je a takhle vy s tím všichni jako budete operovat. Tak jo, ještě jedna pozitivní věc, ať máme takovej lichotkovej sandwich. Líbilo se mi, že všechno, když už tam bylo nějaký nadpřirozeno, že všechno nebylo nadpřirozený. Něco se prostě dalo vysvětlit i běžným lidským řešením a situacema a fyzikou. Takže děkuju. To bylo fajn. Příběh na dobrou noc. Pokud toužíte po takovém mrazivém večeru, to určitě je. Pokud ale trpíte spánkovou paralýzou a měli jste nepříjemný den, nedoporučovala bych. Mohlo by se to změnit v menší horor. Ilustraci jsem nakonec udělala ve dvou vyhotoveních, v jednom víc září svíčka, v druhém trošku míň a nakonec jsem z toho udělala takovou miniaturní animaci i s modlitbou přímo z knihy. Na to se můžete podívat tady na YouTube nebo na Instagramu, kde pak mám i další dvě fotky ještě k těmhletěm fanartům a ke knize. No ale teďka už otázka na vás. Znáte spánkový paralýzy, zažili jste je a co čtete před spaním jako dobrý příběh a co jako hororovej? Tak mi to můžete zakódovat do smysluplných komentářů pod video, já se ráda podívám a odpovím. Ale teď už se mějte a taky trochu čtěte. Ahoj!